Hold up. Zdarec všichni, v kalendáři 23. října, což znamená, že svůj svátek slaví Theodor. Takže všem Theodorům, Teům, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Alojza, takže i všem slovenským Alojzám, Lojzínám, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například český zpěvák a herec Václav Neckář, nebo také český herec Jiří Mádl, anebo také kanadský herec Ryan Reynolds, takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem českým Theodorům a slovenským Lojzínám a zítra se budu těšit u dalšího videa. Zdarec!